Marcelo, na chlapa má moc velký zadek. No prostě takovej... prostě takovej divnej. Hele, ale on hrozně legračně chodí. Tak jako roztomile, víš? No prostě. Tak mě zas velký zadek tolik nevadí, jo, ale chlap nesmí mít ouzký ramínka. No tohle to on právě má. Jo. No. No úplně hrozně. On má ramena jak se šlapanej rejč. Jo, hele, a vokusuje si nechty. No úplně hrozně. Fakt jo. No ale je to na něm milý. No. Hele, zas lepší mít vokousaný nehty, než kdyby třeba pil, to je taky blbý. Ale on nepije, ho. Ne. Ale on je šíleně na ženský, úplně strašně. Hele, on přišel k nám na inter. No. A okamžitě začal balit růžičkovou. Ty bláho. No a potom za ním přijela taková hubená. Jaková, no já nevím, co na ní jako vidí, opravdu teda nevím. Jsou chlapy, no. No přesně, to je úplně, to je strašné. Revize jízdenek. Revize jízdenek. Takovej mladý a do výroby se mu nechce. Co je? Říkal jste něco? Ne. No proto. Revize jízdenek. Z Bčka se musíme natáhnout přípojku. Motorovej prout i světlo. Samozřejmě, že teď už je pozdě, protože když nebudou moc začít příští týden s omítkama, tak je malé. To nemyslíš vážně? Já vím, tady se všechno háže naučně. Vy to říkáte mně, já to říkám jim, oni to vědí, všichni máme pravdu, ale je nám to všem vyplatný, protože věř, že to tady musí. No, já konečně. Holka pro všecko. To budeme mít celý týden co dělat, brázda. Já nevím, jedině to víc nějak vrchem, nebo tady budu jezdit auta, že jo? A kdo to tam hodí? Učňové? Dole je požární žebřík. Ale prosím tě, uvažuj logicky. Učňové nahoru nesměj, já se tam nevyšplhám a ty sám to nepřetáhneš. Ještě tak nejlíp bys udělal, kdybys nechal slout spát latěk a hodil to přes ně. No, zvedněte to, kluci. Že to udrží ten kabel? Dobrý. No jo, udrží. Vy to tam s Feldou natáhneš. Jakube. Podej sem to prkno. Jakube. To musíš druhou stranou a ne takhle. Ty po tím nic nemáš. To je dobrý. Jaký dobrý, když se třeseš jako osyka, člověče. Hele, skoč si pro nějakej svetr. Já nemám. Ty se zbláznil, teď mrzne, chceš být nemocnej. Ty se chceš píšulejt, viď? Jo, kluci. Ten kabel povedeme tamhle. Co? Takhle spodem, jo? No, jo? Tak jsme to mysleli, to no. Tak co jsem ti říkal? Sypej domů pro svetra, ale fofrem. Ještě abych se staral o vaše oblečení. To nejde. Kluci, podepřete to, když to spadne. Prosím tě, proč by to nešlo? Pokud vím, tak bydlíš tady někde blízko. Prostě to nejde, no. No to mi teda vysvětli. Vy mě teď pošlete domů a potom mi dáte důdku, že jo? Velkou brázda! No? Máte na vrátnici telefon? Jo. Tak si tu zmrzni, ty frajere. Předám, prosím. Děkuju. Brázda, prosím. To jsi ty? Ne, to ne. Proč bych se zlobil? To blázniš, já jsem rád, že voláš, fakt. Já jsem chtěl stejně odpoledne volat k vašim, víš? Podívej, Hani, já asi tenhle víkend nebudu moc přijet. No, jak tady máme ten den otevřených dveří, tak... Já jsem nevěděl, že tady budu muset asistovat, no. To je právě to, že... On je tady odpoledne nějaký sport a večer potom show pro rodiče a... To víš, co sem po mně touží, no. Teď se zase zlobíš ty, viď? No jo, no. Hele, já už budu muset jít, tak pá, jo. Jo, pá, ahoj. Koukám, že tady máte dneska novýho pomocníka, co? No to víš. Někdo tady ten podnik hlídat musí, ne? Dostaneš. Já bych měl takovou prosbu. No? Mohl byste mi počít ten vaťák? Tenhle? Jakube,
Rád je trhlo. Děkuju. Hele, to jsi myslel vážně s tím, že... No, že tě pošlu domů a udělám ti malér. Ne, já jsem si zapomněl klíče. No. Ještě jsem se tě chtěl zeptat. Ty si vážně myslíš, že mi kýmu křivdím? Tak pro vás nebyl doma a tím to končí, no. Já byl snad. A tak já nevím, no tak třeba má jiný důvod. Chodil s holkou 3 roky a ona ho nechala, no. To je pravda? A teď už je to jedno. Stejně ti děkuju. Já taky. Za kabát. No, ukáž, co to máš. Nic, nic. No, ukáž. Neboj, ukáž. Ale já dělám soudruhu. Jo, to vidím, ne? Ale já to tady mám jen tak, já když nevím, tak se do toho vždycky podívám, říkám si to v duchu. Život je postuj, já jsem tvůj, mám ústa, oči, nos a řeku, miluji, vidím, hořím, teku. Jsem nevěděl, že jsi takový poeta. Já bych se to jinak do soboty nenaučil. Já se to učím i v noci a podá to pletu. Co je? Oni už mají přestávku, no. Ale ne, kam letěl Jakub? Jakub? Já nevím. Prosím vás, kde bych našel mistra Brázdu? No, tady někde. To jsem já. To jste vy? Co je? Dobrý den, já dobrý jsem... Dobrý den. Sláma. Brázda. Kde je můj syn? Teď tady byl? Tak dělá, bouda, dělá. Kluci, kde je Jakub? Já nevím. Dobrý den. Aha. Totiž můj syn nebyl už 2 dny doma. Ale tady byl i dneska. Podívejte se, já bych ho nerad nechal hledat bezpečnosti. Já bych potřeboval zjistit, kam chodí spát, s kým se stýká, a kdyby náhodou nepřišel do práce, tak abyste mi okamžitě podal zprávu. Já vám tady nechám telefonní číslo. Pane Sláma, proč odešel Jakub z domova? Ale to není tak důležitý. Jo, navíc bych potřeboval, abyste mu pozastavili výplatu. Rozumíte, aby u sebe neměl peníze. Ale k tomu já nemám důvod. Spíš naopak, Jakub dělá dobře. Takže vy mě odmítáte pomoct. Ale ne, to ne. Já jsem jenom chtěl vědět, co se stalo. Prosím vás, vy to tak dokážete posoudit. Teď ani nevíte, kde svý učně máte. To tady se zkazil. Tady se suchnul s tím kadlecem. Pane Sláma, já se obávám, že vám v tomhle nebudu moc pomoct. Promiňte. Pauza! Jaku. Kávu. Co chtěl? No kde seš? Tady. Táta má o tebe starost. No, chtěl vidět, jestli chodíš do práce a kde spíš. Já chodím do práce. Já vím. Co je? Pardon. Jakube, já jsem se tě chtěl na něco zeptat. Vadilo by ti, kdybychom dodělali spolu tu tvoji frézu? Vlastně teda ten tvůj nápad. Ahoj, Martine. Ale ne, ale... Ahoj. Já teď absolutně nemám čas. A co kdybych se do toho pustil sám? Pro mě, za mě. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Makam, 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 makam. No chlapci, jedem, čas plačí. Trénár, hrad, cítíte, jak vám rostou svaly, co? Jedem, makam. Raz, dva, raz, dva. Ruci raz, fix. Dva.
Proč musí být při tom uklízení všude takovej běnec? Teda kluci, koukám. Vojna hadr, co? To není vojna. Kamaráde, to je sport tohleto. Chlapci, jedem, stydne nám žíněňka. Dědeček se zbláznil. Celý první patro se stěhuje na noc nahoru, aby tady byl zítra pořádek. No vidíš, a já se vždycky naivně domníval, že ten otevřených dveří je proto, aby rodiče věděli, jak jejich děti žijou normálně. Nikoli, podle našeho soudruha ředitele to znamená, jak dětičky dokážou jednou za rok uklidit. Možná, že mě taky přestěhujou. K tobě na vychovatelnu. Ale jo, noci slouží Matějček. Jo, to si radši uklidím sám. Dobrý den. Bacha, toť pořádně. Bude to krásné, chlapci, bude to krásné. Vám samotným se to bude líbit. Tak na to jsem dorazuje rávej. Pojď mi ten Iron mladší nebrudo. Živote postůj, jsem tvůj. Mám ústa, oči, nos a řeku. No jak je to dál? Miluju, vidím, hořím, teku. Aha, děkuju. Poslouchej, jak ty můžeš být v recitačním kroužku, když si nezapamatuješ ani dva verše, to nechápu. Tak, já mám básničky rád. Celkem. A on je taky recitační kroužek nejpohodlnější, co? Sejde se tak maximálně jednou za rok. Když já sbírám zahraniční špunty od limonád. A takovej kroužek tady není. Pozor, soudružko, nebo vás podmetu. To by se stalo. Prosím vás, kde bych našla pana mistra Brázdu? Jo, Brázdič, ten bude u sebe. A kde u sebe? V patře u Růžičkový. Moment, koho hledáte? Prosím vás, pana mistra Brázdu. Brázda, tak to musíte nahoru po schodech do třetího patra. Prosím vás, poslední dveře vpravo, jo? Na konci chodby to je. Děkuju. Prosím. No prosím tě, to jsi v životě nedržel v ruce koště? Nikdy s ním žádné potíže nebyly. Rozumnej, na slovo poslouchal. Najednou si postavil hlavu, že s náma nebude jezdit na chatu. Radši se toulá po Praze. Chodí pozdě domů. A nemůže v tom být nějaká holka? Ale ne, to ne, na to on ještě nemyslí. To spíš ten jeho kamarád. Manžel mě straší, že ta dnešní mládež je samá droga, že potom potřebují peníze a vykrádají samoobsluhy. Já ne, jako by rozhodně nic takového neudělal. Ale přesto jsem si myslela, kde byste mu tohle dal. Na jídlo, kdyby něco potřeboval. Tady trošku prádla, něco teplého na sebe. Já nevím, jestli děláte dobře, paní Slámová. To já taky ne. Nedáte si kafe nebo čaj? Ne, děkuji, prosím vás, ne. Mohli bychom ho dát předvést bezpečností. To snad ne. To víte, že ne. Já bych byla taky radši, kdyby přišel sám. Prosím vás, kdyby manžel přišel, neříkejte mu, že jsem tady byla. Kdo je to tady? To jsem já. Dobrý večer. Aha. To jste vy? Koukám, že je to dneska nějak vyblejskáno. No. Takové by to mělo být každý den. Je to nereálné, ale myslím, že by aspoň někdy měli chlapci vidět takový ideál.
Jenom věcí, kdyby si víc vážili. Kdo si neváží věcí, tak si neváží ani člověka. Martine. Dobrou noc. Dobrou noc. Mladej, co tam děláš? Já? No ty? Tak snad pojď ven, ne? No otevři. Proč nejsi na pokoji? Tak co je? Já jsem byl na velký a nějak jsem tady asi usnul. Jo, a zapomněl jsi sundat kalhoty, viď? Když nás je na pokoji moc. Tam tě nastěhovali. K tomu s brýlema a jak hraje fotbal. To je Bouda Filip, že jo? No. Že oni ti něco udělali? No jestli jo, tak mi to řekni. Ne. Opravdu ne, soudruhu. No tak běž zpátky na pokoj. No běž. Když já bych radši spal jinde. Proč? No proč? No oni strašně chrápou. Tak si strč hlavu pod polštář. Pro jednou to snad vydržíš. No běž. Nebudu. A můžete mě dělat, co chcete. Protože naši mě stejně zítra vemou domů. Co to nevíš? Protože já už tady nebudu. Ale proč? Já chci domů. Třeba do JZD, ale domů. Dobře, no dneska můžeš spát u mě. Pojď. Děkuju. Obor mechanik silnoproudových zařízení má další jednu velkou výhodu, protože v souladu s novou školskou reformou je to rovněž obor maturitní. Dokonce někteří naši žáci složili i přijímací zkoušky na vysokou školu technického směru. Tak stravu a ubytování mají naši žáci pochopitelně zdarma. Prosím vás, a ano? Když je ten elektromechanik pro rozvodná zařízení no. preferovaný obor, tak dostanou zadarmo taky monterky. Ale no samozřejmě. To jsou ty práce, jak jsme na tom dělali, víš? No, co si vlastně myslíš? Řekl jsem ti ne. A nebudem o tom mluvit. To je zbytečná debata. Mami. Já nevím. Tati, já už to opravdu nechci bej. S tím naším klukem. Tak počkej, no, pořádně no, se tady podívej. No jo. Ty nás počmu jako opice, na nově koncipovaný obor mechanik elektronik přijímáme přednostně žáky s jedničkama a dvojkama. Podívejte se, paní, všechny obory tady jsou velice náročné. Neříkejte. Je to tak. A až 2/3 učňů propadnou už v prvním pololetí prvního ročníku. Pro pána. Jasně. Je to tak. A když se dívám na vašeho vnuka, obávám se, že to nezvládne. No a co si máme dělat? Hele, když ty jsi se dostal až do 3. ročníku, tak tenhle rytíř to zvládne taky, viď? No, prosím, pečte. Prosím vás. Promiňte. Prosím vás, tenhle ten voltmetr, jak velký má stupní odpor? Asi 10 megaohmů. A nějakou sondu? No ano, například sonda pro měření vysokofrekvenčního napětí. Promiňte, ten náborový příspěvek se vyplácí rodičům, že jo? Ano. A kdyby ho mohl dostat, když jsem od září kluka šoupnu? To já nevím.
ale nese to novým. Hele, to je kus. Pani, takhle malý tady neberou. Řekni těm hloupým klukům, co z tebe bude. Příbeček. Hele, strejda. Je, ahoj, strejdo. Je, ahoj. Ahoj. Nazdár, ty jsi přišla? No jasně. Budeš moc večer? No jasně. Buráčku, pojď, já ti něco ukážu. A co, Vojta? Vojto, nechceš s ním pomoct? Ani ne. My bychom si taky večír udělali čas. Víte, mladá paní. Jak vidíte, učňové u nás mají ty nejrůznější možnosti mimo pracovního vyžití. V zimě pronajímáme zimní stadion, organizujeme nejrůznější kulturní akce, kroužky. Jakube, ano? Včera byla u mě tvoje máma. Nechala mi tam nějaký věci v tašce, asi 1000 korun. Aha, ale můžu si to odpoledne vzít? No, vzít si to můžeš kdykoliv. Jestli ovšem budeš štít si to vzít, jo? Dobře. Jo, pane mistře, myslíte, že by z té frézy mohlo něco bejt? Asi o to chci pokusit. Mm-hmm. Ale já myslím, jestli by z toho jako mohly být nějaký peníze. No, to nevím. Jedině možná, kdyby to vzal jako zlepšovák. Aha. Můžu se vás na něco zeptat? Proč si myslíte, že bych si ty věci od té mámy neměl brát? Já nevím, no já si myslím, že by se člověk neměl bouřit a přitom zůstávat pod penzí. A to jsou řeči. V každém případě jsou za tebe zodpovědný. Takže se nemůžeš divit, že chtějí vědět, kde seš. Aspoň má mě, ne? Ale kávy. Pojď, tak Brázda jeden. Makám, makám, makám. Hele, Miky, ty si tam drž to pravý křídlo, jo? Tak tamhle toho kluka. No kluci, co to je? Co to je? Vy si tam plazíte jako šneci. Co jsem to dělal, člověče? Cesta mlátila, vítr v bedně, padej. Kluci, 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 připravi. Sejmi ho, ber ho. Proč oni se pořád tady takhle střídají? No to víš, každý si chce zahrát. No a ten v té brance? Ten je tam pořád. No, tak toho už taky brzy vyměníme. Ježiši. No, tak tohle ale byla surovost. Ne, ten upad sám od sebe. Offside! Neplatí! No jak to? A vy jste to slyšeli, jo? To se tady dřu úplně zbytečně jak mezek. To se na to můžu rovnou vykašlat. No co je? Vrať to! Tak pojďte zdravit, pojďte, no! Vrať ten puk! To bys na tu pak pořeď! Dej ten puk na zpátek! No podívej se, co on dělá! Dej ten puk na zpátek, nebo budeš po škole! Každej to sem už. Rado, dělej! Stejně jsem žádný pískání neslyšel! Čekat, pojď
Vůbec žádný offside nebyl totiž. To je číslo, co? Při sportu se nejlíp pozná, jaký kdo je. A co jsi poznala na mě? Že přihráváš, i když jsi v offside. No já zírám. Ahoj. Ahoj. Kde se tady bereš? Fandím vašemu učilišti. Ty tady v Praze něco máš? Tebe tu mám. Nebo si to aspoň myslím. Co blbneš? To tady člověk v Praze musí něco mít, aby jel hodinu a půl za tebou. Když to už nemůžeš ty za mnou. Pane mistr, pojďte. Jo, už jdu. No, běž hrát, běž. Ale nezdržuj se se mnou. To je takový sranda zápas tohle, víš? Já vím. Běž, přece jim v půli neuteče. Dobře. Tak tu počkej, jo? Zima, že jo? Máte hezkou čepici, že z ní nelezou uši. Nelezou. Máte ráda hokej? Já nevím. Tak proč se na něj díváte? No já bych se nemohla dívat na něco, co se mi nelíbí. Olino, neviděla jsi tady tu holku? Jakou? No, tu, co za mnou přijela. Jo, takovou tu v té čepici, jo. No? No, ona říkala, že jí hokej nebaví. No. Díky. Tati, prosím tě. Nebudeš mi dělat toho studu. Tati, já to nebudu dvakrát opakovat. Ale já už tady nechci bejt. Ne, pojď. To... Maminko, Michale, poslechni. Tati. Ne. Prosím tě. Řekl jsem ti normálně, tady zůstaneš. Ale já se tady bojím. Co bojíš, prosím tě, čeho se bojíš tady? Programu Ein Kessel Buntes přebere Kamil Veverka báseň. Tak co je s Veverkou? Nevíš, kde je Kamil? Já nevím, ale myslím, že je venku. Vážení přátelé, porucha jistě není vašem přijímači. Pravděpodobně bude střevního charakteru. Ne. Tak Veverka, ticho! Ticho! Tak co je? Prosím vás, abyste Kamila omluvili. Udělalo se mu nevolno. Přijeli mu rodiče i s holkou a že prej jsou ty básně blbý. To chápu. Promiň. Prosím tě, co to mělo znamenat? Co? No proč jsi nepočkala? Teď jsi přece neměl čas. Jo tak, tak kontrola, jo? Když myslíš? To nezlob se na mě, ale když jdeš hodinu a půl do Prahy jenom kvůli tomu, aby si se mnou byla pět minut, tak... No vidíš, a tobě nestojí za to za mnou jet jenom na jeden den.
Prosím tě, necháme toho, nemá to cenu. Jsme oba dva naštvaný, zbytečně bychom se hádali. Napíšeš mi? Jo, já ti napíšu. Ale takhle by to fakt dál nešlo. Tak myší, já se bojím. Bouda, vyčaruj mi auto. Vystačí králi. Bouda. Soudruhu, pojďte tancovat. Ne, teď ne, holky. Teda vy jste... A jestli nepůjdete tancovat, tak budeme v pondělí stávka. Jo. To ti nevadí, že mám velký zadek? Ramena, jak jsi šlapaný rejč? A že jsem na holky? To vám řekla Marcela? Ne, ale příště se podívej, kdo vedle tebe stojí v autobus. Není všechno barána, co svítí. Olino! Olino! Mám doma 220 silných voltů v síti. Šéfe, kdo je tady od toho? Co s tím tady? Co já vím? Já jsem si to nevymyslel. To musíte zvednout. No to nazvednu. Budeme sem jezdit celý týden, to není žádný řešení. Počkejte, pane mistře, já vám s tím pomůžu. No. Dobrý. Tak je. Pojď. Dobrý. Pojď. Ještě. Neboj. No. Dobrý. Dobrý. Tak si to tu nějak vyřešte a my jdem zatím na svačinu. Pojď. Těbu. Čau. Čau. No jo, ale jak? A pane mistr, co kdyby jsme to vedli horem? Stejně to tu je jen na pár dní. No jo, ale to bychom museli víc přes to lešení. No. A tamhle přes ten překlad. To jsem právě myslel. Pane jo. Kde je mistr Mrkvička? No, ten ještě na učebně. Pojďte se mnou. Kam? Kluci, to tam nedostaneme. Počkej, uvidíme. Se. No, je to moc vysoko. Kam jdou? Já nevím. A napsal jste závěr, soudruhu. Hele, za mnou nikdo nepoleze, je to jasný. Ale co kdybyste vážně spadnul, pane mistr? Aspoň budu mít od vás pokoj. Podej mi to. Jdi to tam odvázat, Kamile. Jo. Vojto, vyhápni to tam! Jo! No jo, jenomže já budu potřebovat někoho nahoru, aby mi to nadlehčoval. Ale určitě nesmí je dělat ve veškách, takže nemůžu nikoho nutit. Tadyhle, Béďa půjde nahoru! No, Béďa! Já tam vlezu! Tak pojď! Ale dole žádný kraviny, kluci! Brázda! Dolů! Tak co jsme si říkali? Bude to? Oni tady opravdu nemůžou pracovat. No tak se bude dělat něco jiného. Ať si tam dají třeba agregát. Tohle já nedovolím. Vy mi nemáte co dovolovat. Tohle dělám já se svojí skupinou na vlastní odpovědnost. Brázda, já vás upozorňuji. Vojto! Už jsi dole!
Razda, já vás upozorňuji, že jdu pro bezpečnostního technika. Tak to hodíme na lano a povedeme to vrchem. Jak tě tohle to mohlo napadnout? Ale tam celý týden budou jezdit auta. No tak to nemáš řešit ty. A už vůbec ne tahat nahoru kluky. Ale já tam nikoho netahám. Já jsem akorát potřeboval, aby mi to Vojta nazdvihával. Tak ses měl se mnou aspoň poradit. Teď s těma provazama, to jsme mohli udělat hned. Pojď, já tam nějaký mám. Dobrý, kluci. Tak fajn, polest. To bude držet tohle. Jsem zvědavý, co tomu řekne Brázda. To je ono, tak to má vypadat. Správně. Co to má být? Kluci, jak jste to tam dostali? No jak? Prostě dostali. O co ne? Hlavně, že je to hotový. Brázda! Pro boha, jak jste to tam dostali? No, oni kluci tam... No, já se radši neptám. Brázda! Počkej, hele, my tu pořád něco porušujeme. Dokud je všechno v pořádku, tak se neptaj. Hlavně, že mají přípojku. Víš, já vím, že ty jsi Beranova pravá ruka. Ale kdyby se tam něco stalo, tak to bude první von, který tě nechá ve štychu. To si pamatuju. Tak, mládeži, jdem na to. Práce nečeká. Dobrý den. Občanský průkaz. Jo. To je od vojáků? Ne, je to doporučeně. Tady se mi podepište. Ano. Prosím. Děkuju. Martine, já vím, že holka by neměla udělat první krok, ale možná, že i ty máš pochybnosti, jak začít. Když jsem tě viděla na tom žebříku, tak jsem pochopila, co k tobě opravdu cítím. Chápu, že se na mě zlobíš za to, co jsem o tobě povídala Marcele, ale to jsou jenom takový pitomý holčičí řeči. Není přece důležitý, jaký je kdo svalovec, ale jaký má srdce. Miluji tě a těším se na odpověď. Olina. PS. Nevadí ti, že ti tykám? Takže já dávám hlasovat, kdo je pro to, aby se naše organizace zapojila do soutěže Mládež v Praze. Já myslím, že jo. Je někdo proti? Já se omlouvám, já jsem měl nějaký jednání. To nevadí, my už stejně končíme. Takže o těch jazykových třídách už jste mluvili? Jo, mluvili. Já že vás musím zklamat, protože konektory nejsou a výrobce mi odepsal, že je nebude expedovat ani v příštím pololetí. To nemám. Kde jste to ukradli? To Miky. Jo, Strejda zapracoval, jo? To je snad jedno, ne. Důležitý jsou ty konektory. Jo, to je pravda. A už jste se dohodli, kdy uděláme tu brigádu? To je jedno. Kdy se toho dívám? Kdo je? To jsem já, Veronika. Moment. Ahoj. Ahoj. Promiň, ale znáš tohohle kluka? Co tu děláš? No, pojď sem. Tak toho jsem prosím pěkně našla na pokoji pánů Kadlece a Nováka.
a že prej od tebe ze skupiny. No to je. No ale to neznamená, že tady může přespávat. Veroniko, prosím tě. Promiň. To je takový zvláštní případ. On jako odešel z domova. Ale jinak do práce chodí, všechno je v pořádku. No a co já s tím? A když ho vyhodíme, tak kam půjde? Martine, teď víš, že tady nesmí cizí lidi přespávat. Víš, já jsem tuhle mluvil s jeho otcem a to je takovej... takovej divný člověk. Já nevím, jak to tam u nich přesně funguje, ale... No ale tím spíš. Ale když ho vyrazíme, tak on domů stejně nepůjde. Bude se do rána courat někde po ulicích a zítra mu z toho bude blbě. Ty mě štveš. Oce. Hele, já o ničem nevím. Ale ráno tě tady nechci vidět, jasný? Děkuju. Jakube! Tady jsou ty věci od tvojí mámy. A můžu si to tady ještě nechat? Jak myslíš? Veronika. Dík. Ty jsi magor. To nemáš dost jednoho průšvihu. Asi máš pravdu. Já se ti do toho nechci montovat, ale... Martine, stavět se mezi rodiče a jejich děti, to je to nejhorší, co můžeš udělat. Jsi mockrát říkal, jestli to má všechno cenu. Všechno tady tohle. Holka se mnou nemluví, nervy mám na dranc. Všude vypadám jak idiot. Když já si vždycky říkám, že kdyby si to řekl každý, tak... Já mu hodím lehátko ze skladu, jo? Čau. Ahoj. Jedna, dva, tři. Dobrý. Jedna, dva, tři. Jedna, dva, tři. Jedna, dva, tři. Třináctko. No, třináctka slyší dobře. Půjdem, no, přijďte dolů, prosím. Jedna, dva, tři. Jo, jo, už je to dobrý. Tady Vorel, jak mě slyšíte? No, dobrý, Vorle, dobrý. Tady jedenáctku. Tady je jedenáctka, jedna, dva, tři. Slyším. Jedna, dva, tři. Co je, šestka nejde? Kde je na šestce? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Šest. Stačí, Jelino. Sedm. Osm. Povídám, že to stačí. Dvanáct. Třináct. Čtrnáct. Patnáct. Takže já si myslím, že je to v pořádku. No, to je ohromné. Já už jsem tomu vůbec nechtěla věřit. Prosím vás, řekněte mi ještě něco. No, já nevím. Jedna, dva, tři, čtyři. Děkuju. Vůbec všem vám děkuju, jste zlatý kluci, fakt. Tadyhle Vojtu dokonce znám, ten nám přece vede pionýry. Co pak je s tebou, že tak dlouho nechodíš? No, já jsem byl nějaký marodnej. No jo, se srdcem, viď? To... Něco vážného? Ne. Já opravdu nevím, jak se vám odměníme. Poděkujte tady Mikimu. To on sehnal konektory. Ale největší zásluhu na to má stejně náš pan mistr. Teď on to půl roku scháněl a přemluvil nás sem jít. A vůbec ho máme všichni hrozně rádi. Olino, prosím tě. No tak snad můžu říct, co si myslím. No to můžeš, ale nepřeháněj. Ale co ty jsi to udělal dneska? No, to nemám. Jinak to bylo kvůli tobě. Kluci, poslouchejte, já jsem vám zařídil na intru vycházky. Do 8, takže žádný blbosti, jo. Dobré. Jo, děkujeme, pane mistře. Děkujeme. Naschledanou. Tak jdeme, Mikipo. Skvělej, co?
Já jsem tam něco zapomněla. Pane mistr, vy jste nedostal ten dopis? Dostal. A to vy děláte schválně, že jo? Aby se nic nepoznalo. No, podívej se, Olino. Ty jsi hezká, sympatická holka, ale každý jsme někde úplně jinde. Teď můžeme být kamarádi. A kdo se vás o to prosí? Dobrý den. Dobrý večer. Jakube! Promiňte. No, mami. Můžu dál? No, pojď. Dobrý večer. Ty jsi mi řekla, že sem nebudeš chodit, když ti řeknu, kde Dobrý jsem. Večer. Dobrý večer. Posaďte se, paní Slámová. Nechcete kafe? Děkuju. Radši ne. Tady je ti líp než doma. Mami, prosím tě. Co tím chceš dokázat? Ale nic. Všecko se prostě nedá říct, no. No nejsme jeho otroci. Včera tátovi zase nebylo dobře. Mami, nedívej se tak. Co pak se takhle dá žít? No, prosím tě, podívej se, jak chodíš. To je vypraná košile, tohleto. No, to chceš celý dny jíst salámy? Abys měl ve 30 letech žaludek na huntě. My si občas uděláme i knedlíky. Prosím vás, vymlčte. Mami, já ti slibuju, že budu dobře jíst. A myjt se budu. A nebudu vyvádět už. Já tě musím vidět. Víš, aspoň jednou za dva dny. Tě chci vidět. Třeba někde jinde, ale... Vidět tě musím. Ty už jsi stejná jako on. Jakube. No dobře, mami, tak já ti zavolám. Jo, sejdeme se. Sejdeme se třeba v Mlíčňáku. Jakube, určitě. No, pamatuj jo. Si to. Musím tě vidět. Nezapomeň na to. Tak ahoj, mami. Ahoj. Čeho musí člověk vychovávat od nejútlejšího věku. Je to moje máma, vole. Tak buď ticho. Přeberu. Ale je to mezi město. Čau. Vy máte tu beznu s těma zářivkama. Dejte, já už to neunesu. Hned jsem tam. Zářivky. Kdo to je? Nějaký nepříjemný hlas? Brázda.
Martine, hele, poslouchej. Je... Ahoj, Hani. Nevolám, nevhod. Ne, my jsme skládali krky, víš. Cože? No, takový hadice, no. No. Hele, od ledna u nás můžeš nastoupit jako mistr odborného výcviku. Jo. Plat 2,7 plus prémie plus stabilizační byt. Tak co, jaká jsi? No, jaká jsi, no... Cukrová, no. Tohle to mi vyplňte. Až to tady skončíš, zastav se u mě. Ano. Hele, já přijedu v pátek. Počkej, máma něco chce. Ty nevoláš z knihovny? Ne. Promiň, já myslel, že voláš z knihovny. Řekni mi ještě něco, milýho. No, co ti mám ještě... Přijedu v pátek a... Spopám ti ucho, jo? Cože? Ne, že přijedu v pátek, no. Ahoj. Teda ti musel dostat peněz. Co? No to mezi město. Už aby byl pátek. Jo, pojď dál, pojď. Člověče, co má zase tohleto znamenat? Co? Víš, co to je? Žádost Oliny Bláhové, respektive jejich rodičů, o přeřazení do jiné pracovní skupiny z důvodu neúnosných osobních nároků mistra odborného výcviku soudruha Brázdy. Co je to za blbost? No to se ptám já tebe, ty. Ničiteli divčích srdcí. No dobře, ale tohle... tomu přece sám nevěříte. No tak já bych teda spíš věřil jiným řečem, co se táhnou po intru. Jakým? Ale to teď nechme bejt, seš jednou plnoletý. Pozval jsem Bláhovi na zítřejší odpoledne, měl bys u toho být ty, Bláhová. No a zřejmě se nevyhneme pozvání i vychovatelky z internátu, protože se tam dovolávají pro následování v době osobního volna na internátu, kde bydlí i soudruh Brázda. To je dobrý teda. Viď? No neboj se. Veroniku Růžičkovou ti sem nepozvu. Proč? No tak. Tak děkuju. Nemoj zač. Stačíte vy se vůbec soustředit na práci? Sklad? Božo? Holka, tady se ti dějou věci. No, Brázda. Takový klouček, on se ani nezdá. Hele, teď on se chová úplně prej jako maniak. Ono je mu to vidět taky na očích, že? No to je zajímavé, na mě si jako maniak nikdo netrouf ještě. Holky, bacha je tady. Co si přejete? Tady tohle. A vidlici GPO 1643. Paní Roubalová, mě se opravdu bát nemusíte. No já vím, no. Olina často mluvila doma tady po soudrovi Brázdovi. Totiž ono to začalo tak, že on ji nejprve přemluvil do nějakého kroužku. Ale to je v pořádku do kroužku. No, posaď se, maminko. Pojďte, pojďte. Děkuju. Děkuju, děkuju. No a my jsme zjistili, že Olinu něco trápí. Ale prosím tě, co trápí? Teď prohřvala celou noc. Ale proč prohřvala? No, my jsme to z ní nemohli dostat, tak jsme na ní uhodili. A jsme lidi, že? Martine, co nám k tomu řekneš? No, je to samozřejmě nesmysl. No, moment. Jako jak to nesmysl? To chcete říct, že jste jí žádné návrhy nedělali? Samozřejmě, že ne. A do té šatny jste teda taky nevtrh? No to už vůbec ne. No, moment, Olina tedy říkala něco úplně jinýho. Ano. Tady paní vychovatelka, no prosím vás, no řekněte, jak jste je přistihla na tom intru, nebo co jste viděla, nebo... Já, tak přistihla. Se takhle vůbec nedá říct. No. Já jsem neviděla vlastně skoro vůbec nic. Já tady soudruh Brázda doprovázel Olinu párkrát na internát, že? Aha. No dobře, ale to přece vůbec nic neznamená. No, měli spolu možná nějaký výstup teď na večírku, ale jinak. Ale? Ale prosím vás. Teď je to směšný.
Jo, směšný. Tak vám se to zdá být směšný, jo? No, vy jste holku totiž neviděl. A no, teď byla v šoku, prosím tě. Šoku, to je silný slovo. Silný slovo. Pojď dál, princezno, pojď. Prosím tě, můžeš nám trochu podrobněji říct, co ti tady soudruh Brázda navrhoval, nebo co ti sliboval? No tak, Oli. Olinko, tak řekni, jak to bylo v té šatně. Počkejte. Já nevím, ale přece po ní nemůžeme chtít, aby se nám tady takhle zpovídala. Především. No, Olinko, ničeho se neboj. Hele, Oli. Nechceš raději si všechno takhle povědět s náma? Myslím, jako bez mužských. No. Martine, prosím tě. Ne, ne, zůstaňte sedět, pan mistr. Nikam nechoďte, zůstaňte tady. Ty, Oli, sakra, mluv. Jsi říkala, že tady pan mistr vyhnal kluky z šatny, abyste se mohli převlíknout. Říkala jsi to? Dál? Se vrátil. Jak se vrátil? Když jsi říkala, že čekal za dveřma a pak vtrhnul dovnitř. No, Olino. Počkej, vy jste se nezamkli. Ne, teda vlastně zamkli. No já tomu nerozumím. Jak se tam dostali, když jste zamkli? No, zabouchal. Jak zabouchal? No, tak... Teda vlastně... Zaklepal. No tak jestli zaklepal, tak jste se snad mohli oblíknout, ne? No, my jsme si mysleli, že to je nějaká holka. Olino! Teda... Vlastně... My jsme se zapomněli zamknout. Tak zamkli nebo nezamkli? Prosím tě, uvědomuješ si, co tady říkáš? Jak vážné je to obvinění? Že by tady soudruha Brázdu mohli propustit z práce? A možná, že i ze školství vůbec? Prosím vás, zavolejte Miladěnu Sichrovou z Brázdovy skupiny. Máte školu? Ne. Pojď sem, Olino! Promiňte, já ji snad přetrhnu. Ježišmarja. No, abych tak řekl, cesty dívčích srdcí jsou velmi křivolaké. No a jak jste správně uvedl, jsme jenom lidé. Prosím vás, nezlobte se. Ježiš, to je ostuda, to je ostuda, to je ostuda. Tak si to tak neberte. Ono nakonec vždycky všechno trochu jinak, že? Pojď, mamo. Prosím vás, promiňte. Promiňte. Ona nám to Olina vykládala úplně jinak. Teď vypadáme jako blbci.
den. Nazdar. Ty si jdeš pro ty věci, viď? Ne, naopak, já jsem vás přišel poprosit, kdybyste je poslal zpátky. No, jak myslíš? Já jsem si spíš přišel pro tady to. Ale teď si mi řekl, že si to můžu vzít? Ne, já jsem si to rozmyslel. Já teď potřebuju nějaký prachy. No tak to můžeme dodělat spolu. Ne, já to dodělám sám. Podívej, jestli potřebuješ peníze, já ti můžu počít. Dík, já už jsem si půjčil od Mikyho. Prosím. Co je tvoje, tak to si vem. Helejte! Jak to, že se tady ještě nedělá? Teď už tady dávno měli být omítkáři, ne? Změnili projekt. Letos se tady vůbec dělat nebude. Co si tam čteš? To je fyzika. Mně to nejde do hlavy. Jsem blbej, no, blbej. To je pravda. Hele, jak si to, no? Soudruhu řediteli, když jste mě sem přijímal na zkoušku, myslel jsem, že se na tuhle práci hodím. Že v ní můžu být dokonce něco platnej, ale vidím, že jsem vedle a že jsem si něco namlouval. Popravdě řečeno, jsou v tom i soukromé důvody, ale hlavně je, že na to prostě nemám. A taky se tady necítím dobře. Ale já tě nepustím. No ale přece jsme se dohodli, že to beru do pololetí. A na zkoušku. Mluvili jsme o tom velmi neurčitě a jako o možnosti. Bohužel teď je jiná situace a já pořád nikoho jinýho nemám. No ale za to přece já nemůžu. To je od vás pěkný podraz. Můžeš to tak brát. Ale když musím vážit, jestli podrazit tebe nebo nechat skupinu bez vedení, tak radši volím to první. Ale tohle já si přece nemůžu nechat líbit. Organizace má právo prodloužit výpovědní lhůtu na 6 měsíců plus jeden. To jsem zvědavej, co budeš dělat. Co budu dělat? Nic. Víte co, já nebudu dělat vůbec nic. Jsem moc zvědavej, jak dlouho si mě tady budete držet. Pěkně vám děkuju.